Generace Česká, to mi už přičítlo, ale Ranka Rosinská, taneční klub Elan Činec. A studentka Ondřej Seďa, Iveta Kolášková, taneční klub Elan Činec. Povědě paní Marně Lížová, pan Václav Kosmán, pan Dušan Paška, pan Lomonie Sedlák a pan Petr Pohledek. Na řadě je samba. Máme na taneční
tomu někde v tom finálové sestavě a žena teď určitě zatančí rumbu. S číslem 26 Klaudiuše a Alexandru z tanečního klubu Ela Třinec. A s číslem 109 Ondřeje a Ivetu z tanečního klubu Orion. Všechny tyto taneční páry teď poprosím, aby se připravili ke čtvrtému tanci. Uvidíme pasodoble. Připravíte na čaj, tak já předám slovo vedoucímu tanečního klubu Orion, který vám něco poví a vy se zatím můžete trošku nadechnout. Ještě jednou krásný dobrý den, už večer. Já bych mezi námi strašně rád přivítal, protože je to pro nás teďka taková mimořádná událost, kdy se za námi přišel podívat náš pan místostarosta města Kyjova, pan Kuchař, tím, kterého bych chtěl tady uvítat. Z pracovních důvodů mu to bohužel jindy nevyšlo, ale jsem strašně rád, že se přišel podívat na taneční soutěž druhý ročník tady v Kyjově a podpořit naše tanečníky. Takže ještě jednou ho tady mezi námi vítám. No a vy,
Děkuji. Tak a Jive může pokračovat. Čeká nás finále, které bude...